A takže vás zdravím a vítám u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Nacházím se v Norsku, právě jsem tady koupil tenhle ten super vytuněný DAF. A vydáme se po Norsku, ale na začátku si ukážeme takový malinký fígl. Takže protože program Sweet FX se nespouští sám prostě se spuštěním hry, tak jsem přišel na takový fígl, jak ho spustit. Prostě musím jít do nastavení. Do nastavení grafiky. A tady třeba tohleto vyhlazování hrany já mám vyplý, protože to akorát je RFPS. A jinak nic. Tady dám takhle použít. A když dám ne, tak už tady vidím nahoře. Jo, to je ten program Sweet FX. Teď se spustil a začalo to vyhlazovat. Jo, takže už můžu normálně escape zase se vrátit zpátky. Jo, já nevím, to jakoby znovu něco načítá, ale přitom to zůstává všechno stejný. A teď můžete vidět rozdíl, jak to vykresluje, jo. Vyhlazuje to hrany prostě, je to krásně ostrý ten obraz, já jsem to ještě trochu vyladil ten program, takže si myslím, že to bude úplně super takhle. A ne, nechci tohle. Takhle jinak tady mám prostě plně vybavený DAF, prostě úplně boží auto, má to na 1000 litrů nádrž. Tak a jdem se podívat po nějaký ty zakázce, kterou si tady dáme, vydělávej peníze, takže dáme si to tady z toho Bergenu, nebo jak se to tady jmenuje. A dal bych si zakázku, v tom Norsku bych určitě vydržel nějakou chvilku. Máme tady něco po Norsku, máme. Uzený Úhoř. Tak si dáme Uzenýho Úhoře. Budeme převážet. Super, proč ne? Dejme na to. Takže já se tady s dovolením zase dám tadyhle tu poloprůhlednou navigaci. Takže. Jinak. Jinak prachy mi teďko docela... Ne, já jedu na druhou stranu, ale to je jedno, já to tady objedu. Mám to 5 kilometrů na celých, to je dobrý. Nebudeme jezdit na červenou, protože se to nedělá. Když bych mohl, abych pokutu nedostal, ale... Ten princip prostě na červenou nejezdím tady aspoň. Pokud to není mafie, hra mafie, tak... Tak jo, můžeme se pokochat nádherou Norska. Podívejte, je to zase... My jsme vlastně minule jsem byl ve Švédsku s tím, že pojedu do Štokholmu. Myslím, že já jsem to tenkrát nahrával, to nahrávání se mi nějak podělalo, jak prostě se to blbě načetlo a blbě se to uložilo, prostě se to nenahrálo. A od té doby jsem najezdil hromady. Jo, jasně, objevil jsem personální agentu, to je hezký, ale nevím, kam mám jet. Jo, tadyhle jsem. Tak. Pak jsem najezdil mraky kilometrů bez kamery, prostě, jen tak. A mimochodem už mám asi 40 šoférů, nebo 35. Jo, vždycky, když udělám nějaký prachy, tak koupím auto, koupím nějakou garáž a... Teď už vydělávám, já nevím, 5 milionů denně, pomalu, jako díky nim, my vydělávají oni. To si můžete všimnout na ty navigaci dole. Dole, tam každou chvíli nabíhá nějaký příjem od někoho. Jo, oni automaticky sami vydělávají, prostě jezdí a vydělávají. Je to taková idylka, takový sen, jak by to mělo fungovat, správně. Furt se mi nepodařilo vychytat zvenku, to je strašlivě hlasitý a zevnitř to je zase tichý do auto, takže... Kusek, dobrý. Tak, připojíme to a jedem. Takže je 9:30 dopoledne, je krásný čas a jdeme se kochat krásami. Norská, tedy DLC do tyhle hry. Tohohle simulátoru, podívejte se. Jo, mimochodem, je tady mraky nových aut, to jsem si stáhnul, nevím, to je z jaký adresy internetový, ale nějaký nadšenec, nějaký borec to udělal. Udělal hromady umělý inteligence do tohohle simulátoru, je tady spousty nových aut a autobusů a nákladňáků, prostě všeho možného.
Je to prostě super. Ty tam byly jen tak, ty tam asi nebyly, aby mi jako nějak pomohli. Takže já můžu jet, nemusím dodržovat úplně rychlost, protože mám vyplý ty pojebaný pokuty. Tak. No ale podívejte, jak to vykresluje, je to prostě pohádka. Kolik to mám, 538 km, vypadneme odsaď a já mám, kolik mám, 7 mega, skoro 8, to asi pak něco, kolik tam mám nafty plnou, ej, někde koupíme garáž, zase, koupím garáž a další kamion a pronajmu další šoféry, ale to mimo kameru, s tím nebudu tady otravovat, teď se musíme kochat nad hrami, které pro nás udělali čeští vývojáři. Já jdu rovně, ano. On se tady ani po téhle silnicích tak rychle jet nedá, jako třeba po dálnici. Jinak tenhle ten DAF, co jsem koupil, jinak jsem koupil nějaký Scaniu, mám úplně vytuněnou, když si jezdí někdo jiný, ale úplně totálně, maximálně. Scania, čte se to tak, Scania nebo tak nějak. Nevím, jak se to přesně čte, ale to je jedno. A tenhle ten DAF, ten jsem taky vytunil úplně, že stál asi 7 mega. Jo, hele, koukejte, teď tam zrovna postupuje, jo, to mi tam hlásí, že postupuje na vyšší úroveň. Já už tam je příjem 36 tisíc. Jo. U nějakýho ze šoféru. To tam pojede takhle celý den. Hergo, tak se tady budeš motat. Já potřebuji sakra trošku jet. No ale podívejte se na tu nádheru. Je trošku mlha, to mě mrzí, že to je zase zamlžený. Jo. A koukám po krajině a jedu úplně jednou. Někdy je úplně čisto, někdy je prostě úplně čistá viditelnost, dneska to je zase zamlžený a nejedem určitě naposled takhle do videa, takže určitě se dočkáte. Jo, to jsou ty kamiony, no ano, to jsou ty právě nový, jo, úplně, ale je toho mraky, ale fakt jakože stovky, to jsou stovky nových aut prostě, nových modelů, který můžeme potkat. Jo, ta hra je generuje, takže prostě je náhodně vybírá prostě a takhle jezdí, je to super. Prostě. A bylo zaplaceno kolik? 2000, 2,5 litru tady chtějí za Mejto, to je šílený. Dneska je krásný, ale drahý, ale že by mě to nějak drásalo, neroj. No, už jsem přes 8 mega. A pořád naskakují další příjmy, takže to je super. A další příjem, 20 tisíc. Předtím bylo 70. Šlo skoro 800. Tak, kruháč pod zemí. Brzdi. Takovýhle vychytávky tady můžeme potkat. Pravděpodobně to je i v reálu, v tom Norsku nevím. Nejezdím tam zas tak často, respektive ještě jsem tam takhle nebyl. Naživo na těch silnicích, takže... Hergo, ta mlha mě štve. Když jedu sám prostě, bez kamery, když to netočím, tak je úplně čisto. A jen začnu jednou nahrávat, tak prostě se udělá takovýhle debilní počasí. A třeba se to ještě odpoledne vybere.
A já ještě zastavím, malinko to střihnu a já jsem si u tohohle auta zapomněl upravit zorný pole, takže já to střihnu. A nebo když se vlastně na to můžete podívat, nastavení kabiny, proč bych to, to je tadyhle. Já teda ještě nevím přesně, jo, tady s tím půjdu trošku dozadu, tady to zorný pole určitě zvětším. Ono to jde až takhle, ale asi na těch 86 akorát, tady s tím hýbat nepotřebuju. Tak, ne, spíš naopak dolů, ať vidíme jakoby víc nahoru. No, to je asi dobrý. A ne, takhle. Maličko, a já myslím, že to bude úplně ready. Tak, jo, protože v tom defaultu, když koupíte nový auta, tak to jako je vidět tak, jak jste předtím viděli, no. Takhle já vidím téměř na obě zrcátka, ono by šlo, abych viděl úplně na obě, ale pak to opticky zkresluje a už to není pěkný. No, ale takhle, že vidíte líp tu krajinu, jo, to je paráda. A řekl bych, ta mlha malinko, že se zase porozpustila. No, ne, je to furt zamlžený. Tady se mi líbí právě tyhle ty zatáčky, ty serpentíny, které tady mají. Tady jinde po Německu, po Rakousku, kdekoliv jedete, tak jedete po těch nudných dálnicích. Prostě tady sice musíte víc řídit, ale zase je to takový pěkný, je to prostě super. Vlastně tady my jsme byli akorát ve Švédsku, v minulém videu, ale v Norsku jsme nebyli, to jsem přece sliboval, že se sem podíváme, akorát, ale nebyl jsem tady. Tadyhle další jezero, prostě paráda. A my teďko jedeme vlastně na jih Norska. A jo, tohle je super, tohle je luxus. Jsem tady zkoušel, jestli to nepůjde vyfotit, ale tady by to nebylo hezký. Furt mi chybí fotka do toho, na tu úvodní, do miniatury videa vlastně. Tak kolik ještě, 280 kiláčků. Po dnešním Norsku příště se podíváme do toho severního Norska, nahoru. A teď jdeme vlastně z takového středního Norska na jih. A tam vezmu zakázku a pojedu někam nahoru na sever. Ale jo, jsem rád, že jsem si tuto krajinku koupil. Je to prostě něco jiného než ta běžná Evropa. Je to úplně něco jiného a je to super. Tady úplně špičkově udělaný, jako fakt se s tím vyhráli a je to poměrně rozlehlý, jako rozlehlej kus. Ani nevím, kolik ta Skandinávie stála, na K4U se můžete podívat i tam k zakoupení, ale myslím, že to je, já nevím, jestli to je 10 euro, myslím, nebo 8,50, nevím přesně. Ostatně je mi to celkem jedno. Tak, já jezdím hodně při prostředku. Po zkušenostech, kdy jsem odrbal, často jsem odrbal právě pravou stranu auta. Wow, tady je most, úplně luxusní, přes jezero. Wow, tady bude zatáčka jak prase za mostem hned. No, tady je 80, tady je povolená 80, tak. Tak nevím, tak mě se škrabujou dámhle z hromady uzených úhořů z ty skály. Tady se dá odpočívat, tady se dá ještě tak vyspat.
No ale interiér mám pěkně, ne? Mám to pěkně vybavený to auto, jezdí se s tím parádně. No jinak jsem zkoušel sem postahovat ty americký traky, prostě ty dlouhý ty Ameriky s těma dlouhýma rypákama, prostě s těma dlouhýma čumákama, jenže prostě nefungujou. Asi v některé verzi tyhle ty hry fungujou, ale já, že ji mám oficiálně koupenou, tak mi to stahuje tu poslední aktuální verzi a prostě tady už to nejde. Je to škoda, vůbec de facto to tu hru úplně schodí, vůbec ji to nenačte, takže... Nenašel jsem prostě funkční nákladák, který bych si sem do toho mohl stáhnout, nějaký jiný než tady je, prostě v tom originále. Je to škoda. A byla tam oranžová, takže... To ještě nebudu... Na oranžovou prostě nezastavuju. Tak, vidíte ty kopečky, ne? Luxus, tady musí být hub. Tady musí růst houby jako život. Takže, co vy? Ježiš, on ještě začne lejt. Toto mám stažený na minimum, ale tak, co je to zpestření? Hol, patří to k tomu? Ten déšť. Tak já jsem pouštěl stěrače, jo, takhle. Už tak dlouho nepršelo, že jsem zapomněl, jak se pouštět pomalu stěrače. Ale jakože se fakt rozpršelo pěkně. Tak jeď. Tak, to bych si rozsvítil na to, že jo? No ale i v tom dešti, podívejte, ta silnice se začne lesknout. To je zase ten oficiální grafický mod, ještě co tam mám, stažený. A nebo já nevím, jestli jsem za něj něco platil, nebo... Ale stahoval jsem ho přímo ze Steamu. A... Fakt mi tam nic nepojede proti. Tohle je docela riskantní. A co, když tak na to dupnu a fouknu to tady ty mezery mezi ně. A to stíhám v pohodě, tadyhle toho aspoň, když oni se s tím... Oni se... Loudají jak... Já nevím co. Co, dám to. Jo, úplně v pohodě, on tady vůbec nic nejelo. No, takže tohle to, takhle si to dáme v dešti prostě, no. To je jak na schvál, tyjo, teď. Dáme si policajty, jasný. Dobrý kluci, já vám aspoň zablikám, když nic jinýho. Že už mi nemůžete dát pokutu. Za to, že jedu rychle. Byste mi mohli dát, ale prostě... Pokud se vám nechce, prostě mě ignorujete, že jo. Tím líp. Ne, když jsem říkal, že to mám vyplý tu. Že tam ty blbosti mám vyplý, protože... už jsem to minule, myslím, říkal taky, ale... jsem platil úplně za každou blbost, jenom proto, že jsem jel někde o něco rychlejc, 2 metry za cedulej, tak už jsem platil jak kokot. Tak jsem to prostě povypínal. Tak, tady to takhle krásně jenom projet, to se mi líbí, že nemusím ani zastavovat. Tady je 50. A proč pak, když tady může takhle 70, plně v pohodě, policajti se na mě smějou, hehehe. Kolik to mám ještě 72 kiláku a furt leje, no to snad není možné. Je bouřka dokonce. Takže já doufám, že příště já prostě budu jezdit tak dlouho mimo kameru, dokud se neudělá úplně špičkový počasí.
aby bylo prostě nejlepší, když je lehce pod mrakem. Nemusí být ani úplně jasno, ale bez mlhy, bez deště prostě. Ten kruhák tady bych asi měl pomalej, že? A zas ty kříže stupidní tady. Proč bych odbočoval tam, když mě navigace vede sem? Nechápu to. Tady taky, jo. Rád bych se toho zbavil, ale nevím jak. V nastavení to myslím není prostě. Koušel jsem nastavení hry, prostě tam to není. Jestli nějaký soubor přepsat někde v nějakým konfiguraci něco, jestli máte nějaký tip, určitě někde bude něco přepsat v konfiguraci. V tom textáku, jak on se to jmenuje, nějaký conf-ini nebo config-ini, nebo něco takového tam bude. Tam bude nějakou... Prostě tam bude nějaká položka, vždycky tam je položka, rovná se 1 nebo 0. Tak si 1 přepsat na 0 a ono to tam nebude, ale nevím co, prostě nevím. Pokud víte, napište to prosím do komentářů. A tadyhle už jsme na místě. Určení. A zas ty stupidní kříže prostě. Podívejte se, jak to tady hyzdí. Jak bych mohl jít dál, když mám jet sem, hergot. No, i když. Tak. Plus 90 XP. A jo, průbnem to. Tak, kde to je? Někde za barákem. Nebudu nic přeskakovat, protože teď tam zajedu celkem schopně. Já jsem dobře, že jsem jel tudy. Kdybych jel druhou stranu, tak se tady budu muset otáčet. No, ale nebude to zase taková sranda. Jsem asi najet, ale jo. Takže, já musím. Já si dám pohled zvenku. Ne, stoč to. Bude takový trošku na díl. Ale já tam zajedu. Ne, jsem debil, si pletu si klávec. To jsem koko, to už jsem to měl pěkně na klávec. Tak, brdit. Tak, tam. Jednou. Tak. Výborně. Ne, necouvaj nikam. Dobrý. Srovnáme návěr. Nebo táč. Tak, to potřebuji zase takhle. Trošku.
magor. Ne, tak znova. Není prdel tam zastavovat takhle, na malý... jsem tam byl. A nevadí, zajedu tam pořádně. Teď už to nebude takový problém. Tak, rovnát. Avry, jsem tam. Výborně. Vynikající, auto jsem nepoškodil, mám za to 580 litrů za tu chvilku, to by šlo pokračovat, jeď. No tak nic, tak uděláme fotku asi tady, s tím, že já to prostě... Ne, tu fotku já udělám prostě, udělám ji jinde, tady nebude pěkná. Zalezem do kabiny, protože je tady hrozný počasí. Ne, to se může stávat jenom mně. Že prostě začne jako lejt, když to začnu natáčet, no ale... Patří to k tomu. Nedá se nic dělat. Tak on točí tím volantem jak ponocnej, to je hrozný. Tlakovou nádrž můžeme do... Ale co tady je? Ale tak tohle bych mohl asi vzít, tuhle tu zakázku. Ale neslibuju, že běžný nějak... Jo, jasně. Aha, to je něco těžkýho. 33 tun a hned už se to ptá, ježišmarja, no samozřejmě, jak si pokračovat. Tohle auto zvládne úplně všechno. Tady někde to musíme naložit, ale ještě přesně nevím kde. To zapínáme takhle. Jo, zádu, jasně, zase zádu. No, no dobrý, tak já vám tuhle tu zakázku, ale tu točit nebudu na kameru, protože podívejte se, jak je. Počkám, až bude lepší počasí. Jinak se mějte krásně, děkuju za sledovanost. Doufám, že i dneska dáte palec nahoru. Těším se na vás v příštím dalším videu, brzo zase bude nějaký video z přírody. Jenže teď chodím do práce, takže to nestíhám, takže jsem rád, že večer takhle něco natočím z nějaký ty počítačové hry. Jinak se mějte nádherně, ať vám slouží zdravíčko a v dalším videu se mějte. Ahoj!